Trenéry, gratuluji k vítězství nad Mýtem 4-3, poprosím vás o zhodnocení zápasu. Děkujeme za gratulaci. První poločas to bylo spíš takový přátelský utkání než přípravný. Chyběla mi tam z obou straně větší agresivita, bylo to takové obehrávání, nebylo tam tolik soubojů, nebylo tam tolik věcí přímočarejch a taky byly střely na branku asi 1-0 nebo 1-1 nebo tak nějak. Druhý poločas jsme do toho blbě vstoupili a posledních 30 minut bylo už v pořádku. Jak sám říkáte, ten začátek druhého poločasu nebylo ideální, dostali se tam dva góly, co se tam stalo? Tak nedůslednost bránění v pokutovém území, prohraný souboj a prohráváme 3-1. Na druhou stranu potom těch posledních 30 minut jsme těch gólů mohli dát třeba 6-7, ale pořád jsou to přípravní utkání, takže nám to ukazuje spoustu věcí, které potřebujeme vidět. Možná je to víc, než kdybychom ten zápas zvládli 10-0, tak je lepší v této fázi prohrávat a otočit ten zápas. Budete právě tým chválit i za ten přístup, že i za stavu 1-3 nepřestalo bojovat a dotáhlo to nakonec právě k obratu a vítězství? Tak chválit, ono by k tomu nemělo dojít. A ty kluci by měli být nastaveni tak, že budou hrát do poslední minuty, než rozhodčí písne konec a měli by se snažit s tím zápasem něco udělat. Díky moc, ať se daří. Děkujeme.